Vážení studenti, slobodní občané města i náhodní návštěvníci hranic. Nadešel čas, kdy se mezi vás opět rád vracím, abych jménem všech studentů 4. ročníku a ředitelství Střední lesnické školy v Hranicích všechny pozval na již tradiční uberskou zábavu. Ta se bude konat i zítra, tedy v sobotu 24. listopadu od 7:30 večerní, a to ve všech prostorách zájezdního hostince zvaného Sokolovna. Celý zábavný večer propukne slavnostními loveckými fanfárami. Poté po mojí krátké přímluvě k vám, shromážděným hostům, slednete ozdobování studentů 4. ročníku s tuškami a zahajovací ceremoniál zakončí slavnostní polonéza. Po trhávání údu radostnému i polazení sluchu vašeho bude libé tóny dočasných ranních hodin vyluzovat i na rozličné instrumenty se skupení hudebníků zvaných Kalej. Celá moje družina v hlubokých vozdech několik dnů a nocí štvala divokou zvěř, aby tancem a zábavou unavené a vyhladovělé hosty naší zábavy bohatou a přepestrou krmí zasytila, čemuž jak se patří, také nejlepší sorty truňku všelikého samozřejmě přichystala. Vrcholem zábavy a křepčení vašeho bude královsky bohatá tombola, sestavená z nejrůznějších druhů divoké zvěře srstnaté, pernaté i jiných velmi vzácných ceností. Ještě jednou tedy, odhoďte k zítřejšímu večeru všechny chmury, starosti či snad trápení a zavítejte na uberskou zábavu. Budete našimi vzácnými hosty, kterým věnujeme vždy tu nejvyšší pozornost a jen tu nejlepší péči. Yes.